zkušení lidi. To nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte a vítejte u další topový dvouminutovky, tentokrát s pětkou špinavých tajemství Hollywoodu. Jako je takzvaný castingový gauč, specialita, při které hvězdy dostanou nějakou významnou roli výměnou za sexuální služby. Například Megan Fox se v médiích nechala slyšet, že ji jistá hollywoodská legenda pozvala na setkání, ze kterého byla původně nadšená. Ovšem to jen do té doby, než přišlo na to, že šlo pouze o záminku vedoucí k intimním službám. Domluvení paparazzi jsou specialitou hvězd, které chtějí mít kontrolu nad tím, jak působí v médiích a zároveň, aby se ostatním neustále připomínali. Vyhlášená je tím například Kim Kardashian, která svému paparazzi píše dopředu zprávy o tom, kde se bude pohybovat, aby ji nafotil. Létá s ním po celém světě a také kontroluje každou fotku, kterou udělá před prodejem do časopisů. Samozřejmě ji předtím nechá výrazně upravit ve Photoshopu. Není to ovšem jen výsadou Hollywoodu, ale třeba i českého showbiznisu. Hollywood propojený s mafií, která ovládala všechno, z čeho sypali peníze. Vedle obchodu s narkotiky nebo prostitucí to byl i film. Vyhlášený tím byl i šéf mafie v 60. a 70. letech Mickey Cohen. Údajně na to doplatil i slavný Bruce Lee, který zemřel ve 32 letech na alergickou reakci způsobenou práškem na bolest hlavy. Podle jistých výpovědí byl ale zavražděn čínskou mafií, které odmítl platit jakési výpalné pro hvězdy. I vylepšování vzhledu v Hollywoodu funguje jako na běžícím páse. Nejde přitom jen o plastické operace, ale například i retuše a digitální úpravy herců ve filmech. Hvězdy si nechají zvýraznit ty správné rysy, vymazat nějakou tu vrásku a ještě před zveřejněním filmu sami projedou své scény a zkontrolují, jestli úpravy byly provedeny tak, jak to předtím sami požadovali ve smlouvě. Podplacená ocenění. Možná pamatujete skandál z roku 2021, kdy NBC odmítlo vysílat udílení Zlatých glóbů, protože na veřejnost prosáklo, že jsou jednoduše podplacené. Do skandálu byli zapojeni hlavně producenti filmů a agenti filmových hvězd, ti měli ovlivňovat členy asociace novinářů, která o cenách rozhodovala. Po prosáknutí skandálu se některé hvězdy, jako třeba Tom Cruise nebo Scarlett Johansson, rozhodli udílení cen bojkotovat a v některých případech i ocenění vrátit. Tak kdo je vaše nejhollywoodská hvězda? Dejte koment, like, odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios amigos, čus!